Nože Vicky, vítám tě, stejně jako posluchače tady ve 14. Kejpokecu. Čau. Opět si sem došla a opět si budem povídat o nějakých tématech ze současného dne. Tenhle týden se stále držíme, nebo po delší době si držíme takový to, že to fakt nejspíš vyjde v ten daný týden. Byť jsme neříkali, že to bude týdenní, tak jako v podstatě v neděli, to budou 3 měsíce, co vychází Kejpokec. A byť to nevždy bylo právě tak, že by vyšel co týden díl, tak někdy se to pak stalo, že vyšly 2 za jeden týden, takže to nahradil ten druhej. A teďka zpátky teda naskakujeme na ten skluz, že poslední díly vycházejí tak nějak v to pondělí za ten minulý týden. No ale co si dneska probereme? Dneska ještě než tady přijdu úplně k úvodu, tak budeme řešit Monsta X a jejich album, následně Mamamoo a jejich 10. minialbum a Stray Kids a jejich první japonské minialbum. No ale v rámci tohle z toho úvodu ještě musím tak nějak poznamenat, že písnička Baby Shark Song, nebo jak se to jmenuje, překonala ve zhlédnutí na YouTube Despacito. To mě mrzí, že? Pro mě je to celkem jako docela šok, no, jako abych pravdu řekl, jsem to nečekal. A tak nějak jsem z toho byl takový, jako že jsem nevěděl, co si o tom myslel, k tomu, že ta písnička je právě starší než Despacito. Já jsem tak nějak měl odhady, že nějaký samozřejmě velký hit zase přijde, následujícím třeba už i roce dvou, ale to, že to překoná vlastně písnička, která je takhle jako že starší a navíc Baby Shark Song se nehraje takhle nějak v rádích ani nikde, že jo? To je, no právě, no mě to úplně překvapilo. To podle mě si prostě furt pouští děcka jako na, ve smyčce a proto to tak narostlo. No ale mě tak napadlo, když má Despacito právě čínskou verzi. Ti, kteří nevíte, tak ano, ona vyšla, ono má Despacito spoustu verzí a 9. verze Despacita je s J.J. Linem, singapurským zpěvákem a je to vlastně fakt oficiálně ne cover, ale oficiálně vydaná čínská verze. Tak mě napadlo, že co kdyby byla korejská a místo Daddyho Yankeeho by tam rapoval Mamiso. Nebylo by to geniální. To by bylo úplně boží, myslím. Ještě k tomu, když teďka K-pop tak strašně roste, tak třeba tu čínskou verzi si tolik lidí nepustilo, ale o té korejské by se právě vědělo, že jo? Takže tam mám jsem šel takhle do světa. No ale to jsem tady jenom tak nějak chtěl takovou myšlenku změnit, tak jako, když tak si pustíte tu čínskou verzi, no to je vážně zajímavý, si že to Despacito fakt takhle jako z čas. Ono to samozřejmě není, že by Louis Fonsi zpíval tam čínsky, to tam jenom ten J.J. Lin, ale i tak je to takové obzvláštění té písničky. No a pojďme teda na Monsta X. Tady to asi povede víc Vicky, protože... Myslím, že to povede spíš ty, já ti budu odpovídat. Ne, pověj určitě co ty, protože já reálně ani neznám jejich jména, jako, když ty jména vidím, tak jakože je to přeřaděn k obličeji, ale takhle sám z hlavy si nevybavuji jedinýho AMA, protože jeden, vlastně první člen, který odešel z Tab Dog, si pak ve své solo kariéře říkal ne I am, ale I'm. Takže díky tomu jsem se to tak hezky zapamatoval, že to je hodně podobný, ale jinak i v jménech tápu a takhle, takže... Co ty a Monsta X za svou dobu K-popu? No, tyjo, vím, že jsem je tak nějak zaregistrovala v roce 2017, kdy měli písničku Beautiful. A to jsem si jenom tak pustila, jakože nevěnovala se mi pozornost, protože v té době jsem jedla hodně BTS a nic ostatní mě jako nezajímalo, znáš to. No ale potom nějak blíž jsem se k ním dostala, když měli, to bylo myslím, že jejich, nebylo to mini album, to Connect. Jo, jo, to byly mini-alba. No, takže přesto jsem se k ním pořádně dostala přes tu jejich Jealousy písničku a vlastně od té doby je tak nějak pravidelně poslouchám, až po album Follow Find You, kdy mě úplně bodl do srdce odchod Wonha a od té doby tak nějak smutním a moc se mě nechce poslouchat. Až tak, ale na koncertě jsi byla ještě za doby, kdy byli všichni, ne? Jo, kdy byli všichni, no, to bylo v červenci 2019 a vlastně někdy na podzim. Tak nějak to bylo, jo. No, takže jo, to jsem ještě poslouchala na šestí v plném složení a to jsem si ještě říkala, hej, prostě já jsem měla takový štěstí, ne, že jako, že ještě vidím všechny, protože prostě, bohlo, ty vole, to je můj úplně nejoblíbenější zpěvák ze všech. Zrovna Wonha, toho jsem viděl podle jména i podle tváře, to byl jeden z těch členů, který podle jsem... Podle postavy, ne? Přesně tak. Takže, no jako abych já to tak nějak zhrnul, co já, Monsta X, kamoška, když debutovali v tom 2015, tak na ně měl velký hype a měla z nich radost, takže mi je jako posílala. Písničku Trespass jsem se jako poušel, se mi hodně líbila, ale měl jsem s nimi problém stran toho, jak já říkám, že je důležitý ten první návrh na scénu a to myslím, že byla titulní písnička Rush, že jo? No já si totiž nejsem, jakože hlavní písnička to byla Rush, ale videoklip to podle mě nemělo a mělo to jenom Hero.
Hero pak bylo, jo, Hero byla ta písnička, ale ta Rush byla ta, co vyšla první, podle mýho. No a ta mě strašně nebrala, a tak jsem se o ně ani pořádně chtěl tak nějak zajímat, a navíc to bylo v tom mým období, kdy jsem tak nějak pomoc K-popem končil, takže jsem prostě bral jenom, že ta písnička je fajn, a vůbec jsem neřekl, kdo tam tak nějak je a podobně. No a pak následně jako jo, něco jsem si pustil, něco méně, když mi to takhle kamarádka poslala. Vím, že Olin bylo fajn, no a pak po Fighter to jí samotno tak nějak začalo lehce opouštět. Ještě u Beautiful to se jí hodně líbilo, já to mám rád tak jakože to intro, jak to se jí začne, a pak si tu písničku spíš přepnu. No a někdy 2018 jsem si tak nějak zpětně dopouštěl různý písničky, jsem si třeba oblíbil i tu Hero, pak to není asi titulní písnička, ale vím, že mám rád písničku Stuck. A... Ne, to není. Ale mají takovou písničku, že jo? Já to těším úplně tápu. Takže jako jo, to se mi líbí. A následně už to bylo takový, že od Drama Rama, to jsem si pustil asi jedno, a pak už vůbec ani něco tak nějak hrozně vycházelo. To Jealousy, jak jsi zmínila, to ani nevím, jestli jsem viděl reálně celý, a jestli jo, tak fakt určitě jednou. To Drama Rama třeba tam bylo i dvakrát. No a to další už takřka vůbec Follow, to bylo, že kousíček jsem viděl. Pak dál, co měli už takřka vůbec, pak vím, že to měli strašně moc anglického, a to jsem možná si jedno pustil, ale nějak mě to jako nebralo. A co se týče japonské, tak samozřejmě japonské verze, pak mám rád ale originální japonskou písničku Spotlight, ta je hodně dobrá. No a pak následně vím, že oni vydali ještě, myslím, že někdy v tom 2019 X Phenomenon, a to je taková písnička, mi to strašně připadne, je taková alternativa NCT Illichi, že to je takový strašně míchaný, takový rádoby alternativní, tam zkoušel dělat prostě takový atypický zvuky, atypickou hudbu. V jednom stylu, v jednom směru je to takový jako i chytlavý, že jsem si to pak oblíbil, ale uznám, že ta písnička je taková divná. No ale to je tak nějak o mě a Mostex vlastně vše. Zaregistroval jsem teda u Follow, pak už jsem ty písničky neposlouchal, že on ho odchází, takže díky tomu jsem měl, že to Follow nějaký je. Ale asi kdyby on ho neodešel, tak ani tomu nějak nevěnuju pozornost. A ještě ke mně, k japonským písničkám od nich, tak asi jediný, nebo jedna z mála písniček, co se mi právě líbí, je to X Phenomenon. Mm-hmm. Asi protože je takový prostě takový tvrdý, mm-hmm. takový hustý. Tak to je jedna z mála písniček, no, co se mi líbí, ale já obecně moc nemusím k japonský, takže to je asi jako tak nějak jedno. A tu anglickou diskografii jsi nějak brala, nebo? Jo, to... Já nevím, já na to mám takový zvláštní názor asi. Já jsem, já ještě pořád, jako mám ráda jejich úplně tu první, to Hoodie Love, tu jsem měla fakt hodně ráda. Potom Someone, Someone, to mě nějak extra nezaujalo. Potom bylo ještě něco, podle mě. No, tam toho bylo víc, ono pak něco dostalo i jako single, až poté, co to album celý vyšlo. Když jsem se pak na to díval, tak já jsem myslel, že oni těch těch anglických jako udělali víc, ale oni nebo... Oni jako, nevím, no, snad, ale mají. No, ale oni pak jsem zjistil, že ono vlastně to je jako jedno velký album, který mělo v sobě strašně moc singlů, který vydávali jak předtím, tak i potom. Nebo jako potom, jakože k tomu dostala ta písnička i klip asi. Jo, Love You ještě byla jo. písnička. Jo, to mě nebralo vůbec. Ta se mi nelíbila, no. A potom, jako to anglický album, mám jenom nějaký prostě favority, který poslouchám, a to je Misbehave, You Can Hold My Heart a Middle of the Night, a jinak jako to neposlouchám, protože já nevím, mně přijde, že ta jejich anglická diskografie je prostě taková, jak strašně odbitá, víš? Taková, že nepropracovaná úplně, to taková prostě odflákla. Já vím, že mi tam zarazilo, že ten vlastně hlavní rapper, pomož mi s jménem, začíná. Juwan a I Am. Jo, tak ten první, že tam vlastně hodně zpívá, a tak mě tam přijde, jako kdyby tam především zpíval, a někdy mi to přišlo, to je v podstatě, jak kdyby to byl on solista a oni byli, já chci ho takový, něco jak má Bruno Mars, to, že v podstatě on jako Bruno Mars, ale prostě má tour vlastně s tou svou jako kapelou a s tou svou partou, která se teda jmenuje Bruno Mars, ale funguje prostě permanentně furt s ním, tak něco takový mi to prostě přijde, jako kdyby ta americká tvorba nebo anglická tvorba byla koncipovaná, že on je ten solista a oni jsou ta jeho prostě banda kámoš, kteří jedou teda jakože s ním, no. No, a hodně zpíval. Možná lepší přirovnání by ještě bylo, když v současných letech mají zpátky nějaký koncerty a tour slovenské a skupina Tým, tak už se to nemenuje Tým, ale je to vždycky propagováno Palo Habera a Tým. Tak on je tady Palo Habera a zbytek Mosta a Exe Tým. Tým, no. No a, ale jinak jako
Do jaké doby jsi tak nějak pouštěla písničky jako fakt i albumovky, nebo hádám, když jsi řekla, že už jako jsi tak nějak od nich odpadla, tak asi už úplně ty albumovky všechny nejedeš, nebo tohle album jsi si spouštěla, nebo? Jako to poslední, No? jenom některé písničky, vlastně tu jejich titulní a jenom dvě písničky z toho alba, žádný jiný mě zatím jako nějak nezaujaly. Asi si to budu pouštět jako tak nějak průběžně, jestli se mi náhodou něco nezalíbí, ale jako nemyslím si to. A já vlastně od toho Follow Find You jsem neposlouchala ty nový alba. Nebo jako pustila jsem si je, třeba to, jak je ta hlavní písnička, to Fantasy, nevím, jak se jmenuje to album vůbec, tak to měli písničku Zone, ale to je asi tak všechno. Jasně. Jako nevím, jestli je to prostě moje averze teďka k ním, že jako skrz toho, prostě jak jeden člen prostě odešel, tak nevím, no, čím to je. Prostě už mě to tak nějak netáhne. Mně ale vždycky přišlo u nich, že to bylo takový, to bychom se někdy mohli probrat v nějakým extra díle, takové rozdělení pozic a složení skupiny stran toho počtu, že jich bylo 7 nebo 8? Sedm. 7, no a tam byli dva repeři a zbytek mi přišlo, že prostě všichni zpívali. A což jako samozřejmě ono to může být, že každý ten hlas má jinak, někdo třeba může být lepší na něco, někdo má i ten hlas prostě jak třeba nějaký takový atypický, že byť třeba není vyloženě extra hlavní nebo vůdčí, tedy main a lead jako vokál, zpěvák, tak tím svým hlasem jako je takový zajímavý, takže podle mě tam má to svý místo. Víš, jak jsem třeba tady zmiňoval, když jsem řešil právě Stray Kids, jejich první plnohodnotné album a Ripegič tomu, tak Felixe, že ten mi přijde, že právě byť tam není až tak nějak, že by něco udělal, tak ten jeho hlas je tak strašně podstatný, tím jak je jiný, že v podstatě tam má svý místo. A tady mi to přišlo, že všech těch pět zpěváků jsou takový, ten jeden, ten nejhlavnější, ten Kihun. jo, tak ten určitě jako ten má právě takový ty časy toho hlavního vokála, že má ty výšky, má tu poslední část a tak, ale ty další čtyři mě přijde takový vždycky strašně zaměnitelný, že u nikoho jsem si neřekl, že bych ten hlas si s ním spojil, že mi to fakt přišlo jak čtyři jedni a ti sami prostě zpěváci, no. Jasně. Jako je pravda, že prostě mám pocit, že když jeden z nich vypadne, tak to nepoznáš. No, právě. Ale asi tím, že jsem prostě nějak měla, nemůžu to prostě nazývat citovou vazbou, jo, ale prostě nějaký tam jako spojení, tak mě to strašně mrzelo a tím, jak prostě se to celý jako udělalo, jak oni ho prostě odstřihli, víš co, a ani se o něm jako nechtějí bavit a nezmiňovat ho nikde, tak to mi asi, víš, nejvíc vadí a vytvořilo to tu Jako to averzi. nemusí být úplně rozhodnutí jich, Jo, ale jako to ne, že bych jako no. obviňovala, ale to mi vadí, no, tady tohle. A taky jsem prostě někdy četla, že od té doby, co tam není vlastně ten Von Ho, takže dělají mnohem lepší hudbu. A nevím, jako já to neposoudím, ale to může být hodně subjektivní, ale já jsem spíš tím složením těch čemu chtěl říct, že kdyby odešel právě jeden z těch dvou reperů, tak to bude mnohem víc znát, než když prostě odešel některý z těch pěti Jasně, jako no. A zpěváků, navíc no. jako on ani tam neměl nějakou extra roli, jo. Jako měl prostě Měl tělo. ale to bylo důležitý. A to jako neříkám, jako určitě ono to jako jistým způsobem to nějak jako zpestřilo. Já jsem ho měl, hlavně měl spojený skrz to, že on měl nějaký jako atypický piercingy, ne? On měl prostě v bradavce nebo tak někde, nebo Ne, fakt ne? ne, A měl nějaký piercingy, ne? ne, Neměl piercingy, já vím, že jsem ho měl ne. spojený. Tak já nevím, možná jste s někým pletl, ale mně se zdálo, že jsem měl spojený jako takového prostě ulítlého A jenom člena. má tady No na a to je obočí. takový, ne tak divný, a mně se zdálo, že on měl něco jako, tak možná si to jenom pletu. A nebo to možná, hej, možná, jestli to nemá teď, tak se mi zdá, že to měl třeba fakt někdy v počátku, když je ještě neznala. Protože vím, že, já jsem toho, že jsem ho měl spojený prostě s nějakým piercingem. A teďka tady do toho nebudem zabředávat. Že akorát má hodně tetování a to je všechno. A A nemá třeba jakože, tetování na zadku, nebo já vím, že tam bylo něco takového. ne, on má tetování na stehně, na noze. No Na dobrý, pojďme teda už té písničce. neměl jenom na rtu, měl piercing. Nemá v bradavkách. To jsi si to s něco představoval. No tudíž Fatal Love jakožto celý album asi hodnotit nebudeme, protože já jsem si ho logicky nepouštěl, ty jsi zmínila jenom některé písničky, ale co ta titulní písnička Love Killa? Jako, řekla bych, že takový neurazí nenatchne asi pro mě. Líbí se mi, Jihoon má prostě takový zvyk, ten jako jeden z rapérů, má takový zvyk, že vždycky na začátku prostě nějaké písničky
má takovou úplně ikonickou nějakou anglickou větu a tady je to zase a právě se mi jako to hrozně líbí. Je mi to takový, takový ikonický, no, pro ně mi přijde, nebo hlavně pro něj teda. Mě ta písnička přijde taková strašně překvapila mě, že jí má jako titulní písničku, že ona strašně působí, jak kdyby to měla být nějaká albumovka, že to nemusí být nutně dělaný fakt jako titulní píseň. A co víc, myslím, mi přišlo, jako kdyby ty vokální části tam byly až tak, jak když přidaný navíc, jako kdyby ta písnička byla původně zamýšlena, že to má být jako rapová píseň, klidně by to mohlo být jako o nich dvou, anebo že prostě zaměřený především na ten rap. A což právě mě přijde, že oni dva to tím rapem jako hodně táhnou a ty pěvecké části tam jakože jsou, neříkám, že jsou špatný, ale právě strašně takový neutrální, nestaný, nemastný. Dokonce i ten Kihon mě nepřišel, že by tam měl nějakou vyloženě nějakou rezonující zajímavou část, nebo přišel takový jako... Taková nuda. Nebo ne nuda, jako není to špatný, ale... Jako ta písnička je zajímavá, ale nepřiměla mě k tomu, abych si ji pustil znovu. Jasně. Já se k tomu moc co víc nemám, nebo chceš se ty ještě k tomu nějak vyjádřit? Asi vůbec. To je za mě jako všechno, no. Nějak mě to extra neuchvátilo. Jasný. Tudíž se můžeme přesunout k dalším holčinám, které jsme si tady zmínili, že budeme probírat, a to jsou Mamamu. Co ty a Mamamu? Já už jsem se tady k ní trošku, vlastně trošku hodněkrát do té doby, než vyšel Blackpink speciál, jsem řešil, jak nahlížím právě na úspěch Blackpink, tak jsem právě Idol a Mamamu právě zmiňoval jako dvě takové skupiny, které se hodně podle mě vyrovnávají úspěchem, po případě potenciálem Blackpink, ale ty jsi u toho tak nebyla, takže jak ty jsi na tom s Mamamu? Jako, já, jak jsem ti říkala, já poslouchám jenom některé písničky, jako hodně málo písniček, ale já je mám hlavně ráda skrz, že nejsou takový ty stereotypní prostě korejské buchtičky, jako. A to se mi na nich právě hodně líbí, no, že třeba, nevím, oblíkají se trošku víc kontroverzně, jak má Hwasa prostě úplně jiný tělo, prostě úplně mimo jejich standardy, prostě, že mají takový strašně zajímavý osobnosti, takový vtipný, líbí se mi spíš v tomhle směru. Právě k tomu si dneska taky dostaneme. A jako já osobně to mám právě tak, že abych ještě víc tak nějak rozšířil to, co jsem si teď povídal v těch jiných K-pokecech, tak já si čím dál tím víc a víc uvědomuji, jak mě mrzí, že jsem nevěnoval tu pozornost hned od začátku, protože pro mě by to byla asi fakt jako, kdybych je jel od začátku, tak bych je měl asi radši než Blackpink. A už jenom teďka, když mám takový trošku pocit, že jednou za nějaký ten rok a půl se tak nějak o ně zajímám, tak když teďka mají tohle 110. minialbum a trošku to tak na mě působí, jako kdyby to měl být ne konec kompletně, ale nějaká taková poslední jejich podstatnější věc, tak prostě jsem se takový trošku smutný a docela mě to mrzí, že jsem fakt se jim nevěnoval vlastně od toho začátku, když jsem už relativně, oni začali 2014 a to já jsem vlastně v K-popu už byl, že já jsem v podstatě s nimi mohl jít úplně od začátku, co se nestalo a je mi to docela líto. A právě skrz to, že oni jsou takový hodně, právě bych to přirovnal, jak Tveny vám byli ojedinělí tím, že každá z nich má tu svou osobitost, jak jsme tady řešili v druhém K-pokecu u YG, tak tady mě přijde, že na to, že oni jsou vyloženě z malé agentury, tak to splní taky parádně, že každá z nich sama o sobě prostě má svou tvář a svou osobu. A jak si řekla, už vlastně bych řekl i oproti třeba, když zmíním právě Idol, který jsou tady až od 2018, ty si někdy zmínila třeba Everglow, jsou takový jakože jiný tou svou hudbou, tak oni vlastně tím, že byli od 2014, tak byli, bych řekl, za tu současnou generaci, aspoň fakt ty nejsprvnější, kteří tak nějak bortili to, ty bariéry toho, co, jak musí být ta holčí skupina koncipovaná tím, jak mějí takový ten retro styl a tohle z toho všechno. Takže jako určitě podle mě to velice podstatná, zajímavá skupina. No a já bych teda dodal, když jsem se k ním dostal, tak to bylo u písničky Egotistic s minialbem Red Moon. A tak nějak jako to se mi písnička byla fakt extra hodně a vím, že jsem si pouštěl fakt ve velkým a doteďka ji mám možná i jako nejoblíbenější, hodně mi musel přemýšlet. No a pak vlastně do té doby, než vyšlo Hip, tak jsem si možná něco pustil, ale moc mě to tak nebralo, ale pak z Hip jsem si právě dojel zpětně co tady tuhle z těch tetralogii, jak oni mají právě po těch barvách, k tomu Redmond ty další mini alba. Vlastně to jsou ty, které ty posloucháš, ty titulní písničky, takže Gogo Bebe, Windflower a Starry Night. A ty jsem si taky hodně oblíbil. Pak jsem si třeba jako pustil i něco staršího, byť ne úplně třeba z těch zpočátku, tak písničku Decalco Mani, a nebo mu asi Egotistic, po případě Hip tu třetí takovou neoblíbenější, a to by byla
One centimeter něco v korejštině, ale překladuje to Taller Than You, což je v podstatě to přijde taková písnička, kdyby se navzájem mezi sebou disovali, ona to vyloženě o tom, že jak je která velká a ona tam, jak oni si to dělají srandu, ale je to strašně zajímavé, jak oni tam do sebe furt takhle najíždí a je to v takovým, když říct, vězenským prostě konceptu, že jsou tam tak v oranžovým a nám to fakt působí, jako kdyby to bylo o tom, že si dělají srandu z toho, že jsou malí, ale zároveň do sebe tak nějak ryjou a nám to má takový strašně vibe, jak když 90-kovýho hip-hopu prostě. Jasně. A mám tu písničku teda určitě jako rád, což je vlastně z toho jejich prvního alba Melting, vlastně plnohodnotného. No ale takhle vyloženě bych si prožil ty albumovky, to jsem asi nikdy neudělal, že bych si vyloženě pustil celý fakt to mini album nebo album. Vždycky to byly jenom ty titulní písničky, když jsem takhle k ním nějak došel, popřípadě když nějak, na nějakým vystoupení tu jinou písničku měli. No ale tohle z toho jejich 10. mini album jsem si právě, když už tak nějak je mám jako ráda v oblibě, jsem si pustil celý. A ty jsi pustila jenom titulní píseň Aya nebo i celý mini album? Jenom tu titulní píseň, no. A potom ještě ten prelease. Dinga. Yes. No, a to je všechno, no. K preleaseům, já jsem se už tady párkrát vyjadřoval, že to úplně moc nemusím. A abych pravdu řekl, tady to pro mě bylo takový, že v podstatě, když nepočítáme teda tu písničku, co byla v podstatě jako reklama, kterou jsem tady řešil extra v jednom K-pokecu, myslím, že 7. to byl K-pokec, tak to fakt beru takový, že není úplně jejich návrat, když je to takhle v rámci reklamy, ale právě mi to tak trošku zkazilo to čekání, jelikož oni naposledy byli nepočítaje japonskou diskografii fakt před rokem z Hip. Takže ta pauza byla fakt na K-pop docela velká, takže jsem fakt byl jako natěšený, co to bude. A mě ty prelease tak vždycky tak trošku zkazí, že to vyloženě to čeká někdyž tak utnou a hodí ti něco takového menšího, než aby ti pak hodili fakt to velký. Ale než to vůbec vyšlo, celý to mini album, tak jsem si Dinga pouštěl víc a víc a víc a hodně jsem si to oblíbil. A líbí se mi to, jak je takový hravý, osmdesátkový, není třeba tak osmdesátkový jako When We Disco nebo Everglow, Ladida, to ne. Ale je to stále takový jako fakt, jak když prča song, prostě takový, že si to užívají a je to strašná sranda. Jsou tam strašně dobrý časy, který se mi líbí a který tak nějak poznávám, čím víc to pouštím, když se dívám na ten klip nebo nějaké vystoupení, že on, jak je tam takový to bubnování do toho bubnu, tak oni tam mají v té choreografii taky, že vlastně tak jako pojedou tak jako přes nohu až vlastně k břichu tak jako, že bubnují. A nebo to, jak jdou těma prstama takhle po zemi, prostě jak se vždycky každá z nich ke konci dřepne a jdou těma prstama na, to, na ten refren, tak jako fakt ta písnička je super. A i jsem si říkal, že možná kdyby ten videoklip měl větší videoprodukční hodnotu, tak to mohli udělat něco třeba, jak bývají prostě dvě titulní písničky, jak měli prostě Blackpink, Whistle, Bombaya, Playing with Fire, Stay, tak oni mohli mít prostě Dinga Dinga, Dinga jenom. Mám tendenci sklozávat na Dinga Dinga. A pak vlastně tu Aya. Ale neudělali to. Vzhledem k tomu, že ta písnička mě líbí, tak jako nemám úplně potřebu na to nadávat, jako někdy se výjimka stane, se mi to líbí, podobně jako třeba u Temina z Two Kids. No a k té písničce Aya, co bys teda k ní řekla, jakože v poměru k Dinga Ringa? Hej, já musím říct, že Dinga. Já vlastně Dinga, jo, já Dinga. že mě se Dinga líbí teda mnohem víc, než ta jejich Aya, no. Ne, jako vím asi proč, protože vlastně mám pocit, že ta Aya, že je takový, že to jede a teďka máš pocit, že to úplně vystoupá a oni to úplně zabijou prostě. Mm. Jak je tam taková ta část, víš, jak to prostě se začne úplně stupňovat nahoru mm. a potom začnou hrát ty flétny. Nebo... Jako antiklimatický drop, myslíš, jakože jo. Jo, jasný. Tak to mě úplně naštvalo a zničilo mi to tu písničku úplně. Já jsem právě nad tím přemýšlel, že ono je podstatný si tak nějak vzít, co oni měli před tady tímhle s tím titulním songem vlastně za jiný titulní písničky, když to máme vlastně jakože Hip, což byl mega úspěšný song a předtím v podstatě měli to Gogo Bebe, Egotistic a byť třeba Windflower a Starry Night nebyly takový odraný písničky, tak taky byly strašně úspěšný, takže mně přijde, že ono je docela pak hodně těžký navázat na to, když ti ta sláva takhle a úspěch roste a pak to završili tím Hip, tak aby udělat něco, co vyloženě tomu dostojí uh-huh. a podle mě ho třeba nechtějí dělat vyloženě podobně laděnou písničku, že to chtějí udělat vážně takový hodně jiný, než jasně. to, co bylo předtím, aby lidi neměli tehden si to právě s tím srovnávat a nebyli třeba zklamaní, no. Uh-huh. Jako já mám ráda právě, když prostě graduje ta písnička uh-huh. a potom máš prostě nějaký úplně pík, uh-huh. ale to se tady nekonalo, no, tak nějak mě to jako... Písnička to určitě není špatná, uh-huh. ale nějak extrémně to nezaujalo, no. Asi takhle. A to Dinga tě zaujalo víc s čím oproti tomu? To není úplně takový strhující, to je právě zase takový strašně... Ne, ale jak jste říkal, že to je takový hravý prostě, uh-huh. takový...
Takový kamarádský. No možná, jako nevím, jak to úplně popsat, ale evokuje to ve mně nějaký prostě pocit takovej, že máš pocit prostě na to tančit, víš, takovej jako veselej. Jasný. A byla bys třeba radši, kdyby to dinga, kdyby to dinga bylo, kdyby tomu byla předána ta videoprodukční hodnota a udělali z tohohle jako tu titulní píseň, jo? Já bych to nenahradil, abych to udělal jako, že by byly dvě, tak, protože mi se Aja líbí. Jasně. A k tomu se teďka dostanu, ale co bych ještě teda tak nějak měl, než přijem k té titulní písničce stran albumovek, tak jsou tam samozřejmě dvě balady a ty jsou takové jako balady, ale byť balady tolik nejdu, tak když jsem si to album vlastně pouštěl, nebo respektive minialbum, tak jsem si ho pustil už po druhé nebo i po třetí a byť balady tolik nejdu, tak jako jsou to pěkné balady, ale jiný písničky, který chci za alba vytknout, je písnička Chuck, to je velice zajímavá písnička, taková jako alternativní, anebo ne úplně taková typická podle mě pro holčičí skupinu. A k Travel, tam bych jenom dodal, že ta písnička je fajn, ale čekal bych od ní, že to bude spíš takový intro a že vlastně jak je to normálně plnohodnotná písnička přes 3 minuty, tak je to možná trošku delší, že kdyby to bylo fakt jenom jako krátký intro, bylo by to lepší. No ale teď pojďme teda k Aja. No stran toho klipu, já se takhle zeptám, protože chci přejít k něčemu, co tady budu rozebírat. Zaujalo tě na tom klipu jako vizuálně něco? Přijde mi, že je to takový jak egyptský. Já jsem taky přesně nevěděl, kam to úplně zařadit, takový relativně blízký východ, víceméně, a něco stran, jako to je ten celý koncept a vizuálně nějaký části. To asi ne. Jako přijde mi, že působí to na mě, jak měli to Idol, jak se to jmenuje ta písnička? Lion? Han? Han. Že je to hrozně podobný, jako estetikou prostě. Říkala, ta poušť mají zakrytý ty obličeje. Ta poušť mě napadla, když to zmínila, ale právě, jako proč asi ne, ale to, k čemu mířím, je to, jak tam třeba Sola, jakože srostlý obočí, že jo. Aha, jo, takhle. A právě, jako každý musí líbit něco, ale přijde mi, že jako srostlý obočí není úplně to, co si člověk jako vědomě pěstuje a chce to mít jako to, čím by se chtěl jako prezentovat, že bude hezký, což jako Sola hezká je. A právě mi to strašně přijde a proto jsem se jí tě ptal, jestli se nějak zajímala o ty jejich Sola, co měli za poslední rok, když právě fungovaly každá zvlášť. No a Sola má v tom svým solu Speed It Out vlastně záběr, že tam má vlastně plešatou hlavu, že jo. A to je vlastně taky takový její, jak když prvek toho, že úplně není běžný, že by holka se ohla prostě do plešata, že jo. Ještě k tomu, když ona Sola je vnímána jako fakt, nebo mně se aspoň jako hodně líbí, jakožto jako holka. Takže mně přijde, že Sola je tak nějak jako, nevím jestli říct známá, ale že ráda tak nějak škáli tady tuhle tu hranici toho, jako, že si je vědoma toho, že je pěkná. Ale že vyloženě to nechce táhnout přesto, že vyloženě bude pěkná a strašně se prostě vymaluje a vystyluje, ale že právě ráda jde tak nějak proti tomu proudu. Jasně. Po případě, co bych dal ještě za příklad, to přesně nevím, jestli to byla nějaká kauza nebo jenom nějaká narážka, ale něco jsem četl, že byly nějaký keci na ně, jako že má malý prsa a tak, a ona při jednom vystoupení z hip vyloženě v jedné časti si tak vezme, jako že prsa tak nějak pohodí. Jako... Yeah. A mně prostě přijde, že ona je taková, že rád tak jakože škádlí a tohle mě přišlo právě taky podobný to, že jsem schválně jako nechal takhle dát jako srostlý obočí, aby to bylo něco takového, co tak nějak se tam strašně bude být s tou její krásou, což právě je jeden prvek toho, co mi přijde, že je v tom zakomponovaný z jejího sola. Pak když půjdeme teda do sola Moonbyul, tak vlastně ona to má to svoje solo koncipované hodně tak strašně, že bortí ten stereotyp toho, co je holčičí a co je klučičí koncept, že to má vyložen dělaný, jak kdyby ten její styl byl dělaný prostě pro klučičí solo, aby ona je holka a celkově ona, jak se oblíká, a tady to je hodně taky vidět, i se mi zdá, že ona jak tam má ten svůj bílej dres nebo dres uniformu, tak mě to právě přijde, jako by to bylo vytažený z toho jejího sola a i to, že ona je tam v podstatě jediná, kdo tam má něco takového bojového, že tam vystřelí z toho šípu. Tak mě prostě přijde, jako kdyby zase vzali z toho jejího sola tady ten stejný chtíč toho, že nechci říct, že se vydává za kluka, ale že právě má prostě takový pánský styl, jo? Jo, přesně. A to mě tam taky přijde takhle hezky zakomponovaný. I vlastně teďka, jak má ty krátký vlasy. A u Hwasy, to je vlastně třetí bod, a Queen tam úplně moc nevím, a k tomu se dostanu, že u Hwasy mě přijde, že ona tam má taký čas jako oblečení, mě tam přijde být ve stejné barvě, že to, Maria to má takový pleťový.
ale tady má ten svůj úbor vloženě červený. A tak je to právě dělaný, že tam má část vyloženě s těma postranýma tanečníkama, má v tom svým úboru a přišlo mi to, jako by tam měla takovou, jak když choreografii vytaženou z Marii, co víc, celá ta písnička vlastně tam pak má ten dance break, který vlastně ke konci té písničky a to mě strašně připadlo, jak když bylo v písničce Maria, že Maria se celou dobu nějak jede a pak nejde tam prostě jak když sek a ta písnička má strašně latino vibe, jede to úplně jiným stylu a tady mi to přijde taky, že prostě jak když by luskneš a oni tam najednou prostě se ti tanečníci v tom egyptském tanci tak nějak rozejdou a ta písnička jede úplně v jiným konceptu na tu chvilku, což mi strašně přijde, kdyby vytáhli z toho jejího stylu. No ale ještě než teda přijdu k Queen, tak teď jsem si vzpomněl, že jsem chtěl k vás se zmínit, že já zbožňuji její zadek. Fakt ona tam vyloženě, že tam špůli tu prdel, tak já jsem zjistil, že já zbožňuji její zadek a už jsem si to všiml ve 2018 na Mama, kdy tam v podstatě byla v takovým lehce latexovým oblečení a měla tam prostě ten zadek v tom tak trochu zařízlej. A když jsem si to všiml prostě v jejím soulu, nebo když měla teďka s Rifan Sisters vlastně ten tu projektovou skupinu, kde tam byla takhle oblečeno něčeho upnutýho, tak tam jsem se to taky všiml a jako jo, tady je to právě, i tam je vyloženě scéna, kde tam je záběr na něj, ona je vlastně v takové pozici, jak když na čtyřech a ona vyloženě jen tak nahne těma bokama a tím zadkem aha, prostě na tu sekundu dvě v té kameře a tak jako mě se to líbí. A jako má dobrý zadek, že? No a krom toho, že se mi to líbí, tak se mi právě líbí, že oni i využívají tuhle tu část toho, že ona hodně táhne právě přes tady tenhle ten sex appeal v těch svých klipech a v té své stvárňování sebe sama. No a u Ween tam je hold to, že ona to svoje solo má takový vlastně, ona to jako jediná neměla nic v tom v roce 2020 letos, ona měla to své solo ve 2019 a ta písnička Goodbye k tomu vlastně, ta titulní písnička k tomu jejímu mini-albu byla taková, jako to je prostě fakt čistá balada, je to i, že tam vlastně je jiná herečka, jako ta hlavní aktérka toho klipu, takže ho tam asi není úplně moc co tak nějak jako vytáhnout. K tomu se chci právě dostat, že tady v rámci tohohle 110. mini-alba oni měli takový kratší program prostě v pořadu, že měli vyloženě svou Mamamoo show, že tam vystupovali se staršíma písničkama i třeba s takovou písničkou Hello, která je z toho úplně prvotního mini-alba debutového a každá tam má vždycky takový nějaký svůj proslov. No a na mě to nějak tak strašně působí, jak kdyby měli končit. Jako ono, i nějak myslím, že vyšlo nějaký zprávy, že se oni mezi sebou tak nějak bavili, že jim budou končit smlouvy, protože už jsou na scéně vlastně 7 let a jestli teda ty smlouvy prodlouží, anebo jak to s nima bude. Přičemž i kdyby je prodloužili a neodcházeli by od sebe, tak je otázka to, jestli právě už nastane to, až jednoho dne teda bude debutovat konečně ona skupina Purple Kiss, kterou tady zmiňujeme už vlastně tři tak jestli ta právě agentura nebude věnovat tu pozornost jim a Mamamoo bude jako ta, jako už fakt starší skupina, protože 7 let jako v K-popu je docela dost, takže jako, jak jsem to právě tady zmínil v tom svém úvodu, jak jsem k Mamamoo tak nějak přistoupil a je mi líto, že je nedo od začátku, tak mám z toho pocit, jako kdyby to možná i mohl být takový nějaký konec, no, že to v podstatě je bráno takový, že jako kdyby to bylo, jako jo, můžeš říct sedmička, šťastný číslo, blablabla, a kdyby to bylo prostě jako pětiletý výročí, desetiletý výročí, a že tomu věnuju tolik jako pozornosti, byť je to jenom mini-album, tak prostě mám z toho pocit, že to bude konec, no. Ale to je desátý mini-album, tak víš to zase, desítka. To je jediný faktor, že si říkám, proč to takhle beru, ale právě když se podívám na ty jejich sola, tak jako samozřejmě i u těch kariér těch idolů z těch skupin nemusí být vyloženě to, že jim agentura řekne, dělej si, co chceš. Může to být taky bráno, že i toho idola chtějí v té jeho solo kariéře prezentovat nějak podle sebe podobně jako třeba skupinu. Ale vzhledem k tomu, že oni jsou z docela malé agentury a celkově se mi zdá, že ta agentura dobře zachází s těma skupinama a vlastně jak jsme tady řešili koncept One V a One Us, tak si myslím, jako, že když jim jako povolují se takhle hodně prezentovat dle sebe, tak bych i řekl, že to se tak fakt prezentovat chtějí, protože bych nevěděl důvod, jako, proč by tomu tak nebylo. No a to je ta otázka, když se podíváme na ty jejich solo kariéry, jak to hodně odpovídá tomu, jak jejich solo kariéra, každé z nich je podobná kariéře Mamamoo. Třeba u Soli, ono je to jako korejsky jenom Sola, ale v angličtině je to Solar, takže nevím, jak to skloňovat, Solary. To její solo, byť je to vlastně zatím jenom jeden single, tak mi přijde, že to jako hudebně v pohodě zapadá do Mamamoo. Hwasa taky, ať už Stvit nebo Maria. Ween to má takový, těžko říct, stran té balady, jako asi spíš třeba pro ty albumovky jsou podle mě pro ní. No ale u Moonbyul se obávám, že tam je to takový, že to jde hodně mimo ten Mamamoo styl, že ona to má hodně takový jiný.
A je teda otázka, jestli ten koncept a fungování v Mamamoo jako tak naplňuje, než by naplňovalo i solo. Takže strana to obnovování těch jako smluv jsem si říkal, jestli právě Moonbyul nebyla ta, která třeba jediná odejde, no. Jako já vůbec nevím, no, já se v nich takhle jako nepohybuju, takže já akorát pozoruju to, že mi přijde, že Solar, Hwasa a Moonbyul, že jsou strašně takový silný osobnosti a že tam ta čtvrtá úplně jako, nevím, nesedí mi tam úplně. Jako... Že je taková, že jak to říct, prostě, aby to nevyznělo blbě, taková, ne že neoriginální, ale není prostě, nemá tak silnou jako osobnost, jak ty ostatní. Chápu, jako to, asi, bych to přidal něco jako je Jisoo v Blackpink. Jo. S tím, že Jisoo mě přijde ještě taková, že méně sklidí tu pozornost, než třeba jako tu pozornost, co sklidí Jisoo v Blackpink je méně, než co sklidí Vin jako v Mamamoo. Mně přijde, že tam ona se jim jako víc vyrovnává než Jisoo. Jo, to asi jo. A tady bych řekl, že to možná bude tím, že vlastně Sola je ta hlavní zpěvačka tam, Moonbyul je ta, která vlastně tam hlavně rapuje. No a pak jsou tam vlastně Hwasa má i pozici, jako že by reperka taky byla, ale moc nerepuje a jestli nějaký písnička, tak bych řekl, že dřív nebo v albumovkách, takže minimálně. A takže vlastně jsou to dvě zpěvačky za tou nejhlavnější Sola, která tam je jako, ta, která podobně jako Moonbyul, je prostě, že si člověk všimne. No a pak tam hraje to, že když jsou dvě a celkově složení je čtyři, tak tam se to strašně lehce překryje skrz to, že Hwasa prostě je tak nějak ikoničtější, nebo i tím, že prostě má podle mě to svoje tělo, jak ty si právě řekla, má lepší zadek. Že má právě ty proporce takové jako i podle mě na, když to řeknu hlopě, asijský standard ty prostě jiný. A ty to nemyslím, že má prostě prdel jak Jessie, ale a podobně, ale jakože si prostě člověk tak nějak jakože všimne, no. Jasně. A nebo i tím, že vlastně tak nějak spolupracovala, jako ona měla ta Win taky v nějakých jako soundtrackích a podobně nějaké jako písničky, takže to bych neřekl, že toho Hwasa měla víc, ale tím, že třeba se objevila u těch One V, jak měli nějakou tu písničku, po případě měla i v DPR nějakou tam spolupráci, takže jako asi to tak nějak jako jde ruku ruce víc k tomu, že si člověk všimne víc, takže chápu, čím, kam tím míříš, no ale když už si rozebíráme to složení, tak já jsem si říkal, že je právě škoda, že já bych jako žádnou z nich jako nevyhodil, ale možná, kdyby tam byla pátá členka, nebo kdyby Hwasa uměla víc repovat, což jako ona asi teda Hwasa v tom repu není tak dobrá, proto i toho repu to nedávají, ale přijde mi, že právě tam je blbý to, že ta Moonbyul je tam jediná, která repuje, že to vyloženě tři zpěvačky a ona tam pak přeskočí s tím svým repem. Jasně, no. Jako, že bys tam přidal raperku, jo? Jako buď, že by Hwasa uměla repovat líp. Ale právě tím, že ona si tolik repovat neumí, tak jsem zase rád, že to nedělají třeba, jak jsme tady řešili u Johnnyho, že v podstatě mu tu pozici dají, aby to vážně tak bylo. Takže jako to jsem rád, že radši nechávají prostor, ať si zpívá. Ale chybí nám ten prvek toho, že v podstatě, kdyby to bylo hypoteticky trio, že v podstatě budou dvě zpěvačky, jedna reperka, jo, a takhle, že to vyložení, že jsou tři a jedna, tak... Je to takový nevyvážený. No a jestli k tomu ještě k těm pozicím bys nějak nechtěla dodat? Asi no. Tak bych se zeptal na taneční pozici. Kdo ti přijde, že je ten nejlepší, ten hlavní tanečník Mamamoo? Tyjo. Hwasa? Právě jako ono to na internetu je často zmiňováno, že Moonbyul je ta nejhlavnější. Což mě právě zarazilo, protože já když jsem se tak o ně začal zajímat a učil jsem se jména a jako kdo tam která je a co jak dělá, tak mně přišlo, že ona na tom tane, jako oni jsou ještě tak jako docela stejně, není tam nikdo, že by byl vyložený dřevo, ale mně přijde, že ona je z nich možná i tak nějak nejslabší a když jsem se pak nad tím rozhodoval, tak bych asi dal fakt jako nejlepší tanečnici Sola, že mi přijde taková jako nejlepší, ale překvapuje mě, že tu Moonbyul dávají jako fakt tu nejlepší, přičemž mě nepřipadne zaš tak dobrá, že by vyloženě vyčnila víc, jako oni jsou ještě tak nějak na stejno, ale kdybych musel vybrat, tak vyberu Sola. A překvapuje mě, že zrovna tu Moonbyul beru jako tu nejlepší, jelikož proč, když ona jako se drží tom standardu, jako nej, celé těch čtveřice, jakože jo. Ten hlavní tanečník by měl vyloženě vyčnívat, což mně nepřijde, že ona jako... Mně přijde, že tam jako nikdo nějak extra nevyčnívá teda. Jakože jsou si tak jako hodně rovný, no. Takže jestli to dali skrz to, že prostě je ta hlavní reperka, tak to brali, že v podstatě ten hlavní tanečník jde... Není to pravidlo a často tak může být jako ruku v ruce, nevím, ale právě mě to překvapilo a do teďka jako často nad tím přemýšlím, jako proč to tak jako i hodně lidí vnímají. No a to jsme se tady rozpovídali teda o Mamamoo,
No a teď to uzavřeme hezky Stray Kids, jak jsem v úvodu zmínil. No ale v jednom díle pár dílů zpátky tady Vicky nebyla a já jsem zmiňoval, že je škoda, že bych neměl takovou dobrou otázku. A to je to stran japonské diskografie. Víme, že Vicky jí tolik úplně neholduje. Jaká otázka mi vyskočila na mysli? Jak ty jsi to vlastně vnímala, když vlastně se představovala tady už několikrát, že si tak nějak jako před K-popem úplně do Asie tak nějak moc jako nezabředávala a v ničem se tam nějak moc neorientovala, tak když se dostala do K-popu, jak na tebe působilo, že Korejci dělají jazykové japonské verze? Jakože nenutně japonské, ale že úplně není tak běžný, že by si interpreti dělali vyloženě jako různě ve světě jinou jazykovou verzi. Když, ne, když opomenu třeba, jo, Eva Farna tady u nás v Česku jako je na půl Polka nebo něco, tak jako tam se to dá brát, ale... Eva Farna zrovna. Nebo třeba Jaromír Nohavica. A nebo pak, jako máme tady samozřejmě takový bizar, že třeba Nightwork mají písničky, jako myslím, že globální oteplování mají ve francouzštině, myslím, že i angličtině a ještě v nějakém jazyce, ale to jsou jako vyloženě recese. Tady beru to, že v podstatě v K-popu je běžný, že byť ten jazyk nějak neumíte, nejste nějak jako půlení nic, jenom prostě jo, japonštinu mají jako druhý jazyk ve školách, ale jako taky tady máme často prostě třeba němčinu a podobně a nedělá to, že prostě čeští zpěváci by začali prostě dělat čeští zpěváci by začali dělat prostě německý verze, takže jak to na tebe působilo, když prostě se začala zajímat o K-popu a zjistila, že oni zpívají i v japonštině? Hej, já jsem to zjistila hned na začátku, mm-hmm. Takže mi to asi jako přišlo tak nějak, že je to prostě fakt a že je to tak jako zajímavý. Nějak, jako víc jsem to nějak extra neřešila. Fakt, když jsem se do toho poprvé nějak jako tak vrhla, jako, mm-hmm. Tak vím, že jsem objevila nějaký japonský verze a potom jsem zjišťovala, že to vlastně dělají jako snad všechny skupiny. Víceméně, no. Takže mi to asi nepřišlo nějak jako divný. Spíš mi přijde divný, že neovládej ten jazyk třeba pořádně. No a to a je to... Přesto jako zpívej ve počtině, tak to mi přijde trošku jako zbytečný. Víš co, proč se do toho jako zbytečně tlačit? Protože já třeba, i když mi přijde, že prostě oni mají v Koreji druhý jazyk třeba japonštinu, mm-hmm. Si neumím mluvit japonsky. No a to je to, na co jsem právě chtěl narazit, že jako jestli to přišlo hodně divný, nebo jak jsi to vnímala, jakože někdo si řekne, nebo ne někdo, ale vyloženě je to tam koncipováno, hele, my ten jazyk neumíme, ale budeme v něm prostě zpívat, budeme v něm dělat diskografii, jako to že? Je divný, no, ale to, že jsem vlastně zjistila, že jako dělají nějaký japonský písničky, to by bylo jako úplně jedno, jo. Mm-hmm. Spíš mi přijde fakt bizarní, že jako dělají ty písničky v japonštině, kterou jako neovládají. Že jako vše... záleží na případu, ale z pravidla, jo, jasně, no. Jako... Tak to je já, kdybych ty vole zpívala ve španělštině, že? No, jako... To bude úplně stejný, jako... No, hola, a to je jako moje maximum, no. Takže... takže asi takhle, no. Jako přijde mi to úplně... Jako vím, že prostě Korea a asi Japonsko mezi sebou, jako... Víš to, co trénuje v Japonsku, asi trénuje... i v Koreji, takže se prostě nějak jako prolínají a asi jako cílí na ten druhý trh, tak... Jasný. A to možná jsme tady řešili, ale třeba přišlo ti divnější, že udělají japonskou písničku jako originální, kterou vlastně neumí jako tím jazykem, anebo že dělají japonskou verzi už nějaké písničky, kterou mají korejsky? Co mi přijde divnější, jo? Nebo jako zarazilo tě něco z toho víc v ten moment, jakože, protože to, že když tak vezmu jako do té doby, než si K-pop začal poslouchat, tak asi si to prostě poslouchala hran tak nějak hodně z toho západu, z Ameriky, mm-hmm. Kde v podstatě není nikterak moc běžný, že by prostě si někdo začal dělat prostě tu písničku. Právě když opomenu, tady zase příklad mě napadlo, ano, Shakira, vzhledem k tomu, že je Kolumbínka, tak jak umí španělsky, že si dělala i španělsky, i anglicky, ale to je to, že to vážně umí. Takže jestli tě nezarazilo to, že si udělali tu písničku prostě v druhém jazyce jen tak pro nic za nic. Jakože teďka, když se na to podívám, tak mi přijde úplně jako zbytečný dělat jazykový verze. Že už teda jako udělá něco novýho a to už neovládáš japonštinu, OK, je mi to jedno. Ale jako proč to přespívávat jako do japonštiny? Jaký je v tom, jako, co to má za smysl? No tak já jsem tady svůj názor řešil právě, jak já to vnímám a jak mi to přijde jako, jako obnovení toho, co jsem před nějakou dobu jako si tak nějak jako zažil a třeba se mi to ohrálo, ale tady nechci repetitivně říkat, co tady už jsem jednou probíral.
samozřejmě tam ten jako výdělek a toho cílení na ten jiný trh. Takže k tomu, když Japonsko je takový jako hodně uzavřený a centralizovaný samo na sebe, takže jako v tomhle tom to jako prostě je o těch penězích, no, o tom. Jasně, no. Ale rozšíření jako se mimo Koreu. Přijde mi jako asi logičtější udělat novou písničku, než dělat jako originální. Jo, jo, než jasný. Dělat prostě jazykovou verzi, no. Bych ani jednomu tomu nerozumí vlastně, co zpívají. No, jako asi určitě spoustu jako jich ovládá tu japonštinu, jo. A jako je to třeba win-win, jako ne. Ale zase právě na druhou stranu dneska už je mnohem běžnější, že v tom K-popu jsou jako ne, nejenom ne Korejci jako z jiných částí Asie, ale třeba i ne Azijci. A ani tu korejštinu neumí, takže on to pak už v konečném setku jedno, jestli je Korejc, který zpívá japonský, jenom je japonský, anebo je prostě Číňan, já nevím, jakákoliv jiná národnost, co zpívá v korejštině, jenom je pořádně korejský, že jo. Ale pojďme teda k prvnímu japonskému mini albu All In. A poslouchala jsi to nějak, nebo? Jo, jo, jo. Já jsem... Celý album? Nebo mini album? Nebo... Tak hlavně ono je to jakoby, tam jsou asi tři písničky a potom jsou jazykové verze. Taky, přesně tak. Takže jazykové verze jsem poslouchala. Ale ty nové písničky jo. A musím říct, že na to, jak nemám ráda japonský, prostě japonský písničky, tak mně hodně se líbí All In a Fam. Jo. Takže fakt na to, jak prostě já japonský písničky jako nemusím. A přijde mi to hrozně divný, když to slyším. Tak mě hodně překvapilo, že tady ty písničky si jako jedu hodně, no. Fakt? A mě to All In, jako. Právě, k tomu se to, chci to, dostat. To mi přijde jako 10-10. No co se týče mě toho, tak jak jsem právě tady řešil jazykové verze už v jednom K-pocketu několik dílů zpátky, tak když už se dělá jazykové verze, popřejmě přímo ty japonské, jak to mám rád, když to jde, tak jak to má třeba právě Blackpink, hezky souběžně, že ještě tak nějak vychází, že to není, že jednou uděláme jazykovou verzi téhle z té písničky, pak téhle z té v tom chaos, takže oni vlastně před tím s tím, když dělali to kompilační album, kde přespívávali písničky už pak, ne všechny, ale vybrané písničky bez Ujina, tak tam vlastně vyšlo japonský Lavantr, Double Note a My Pace, a což je taková, jako dejme tomu ty první dvě písničky, že to bylo čase poté, co vlastně už tu svou diskografii tak nějak uzavírali s tou Klíságou, ale to My Pace mě přišlo úplně tak nějak odnikud. Tady je to v podstatě, že dobrá, navazují teda aspoň na to, co udělali s tou první plnohodnotným albem, takže vlastně to Gas Menu a Backdoor, a zároveň tady vlastně máme japonský verze písniček, co byly vlastně k openingu a endingu v anime Tower of God. Což jako jo, tam jsem to bral, protože tam se nevím, proč vznikla anglická verze, podobně jako třeba u toho Double Nut. Ale když vlastně je to anime, který vlastně je v japonštině, tak je záhodno, že ten opening a ending je japonsky. A zároveň vlastně to anime vychází z korejského webtoonu, takže to takový hezky se to zacyklilo, že vlastně korejská skupina to naspívala. A udělali si teda ty dvě písničky v korejštině, protože to anglicky, to nevím. No a pak teda k Olince ještě dostanu, no a pak jsou tam tyhle dvě písničky, které si zmínil, jedna je ta Fam, druhou si teďka můžu vzpomenout. A takhle, ono to album vlastně vyšlo včera, 4.11., ale některé ty písničky jsme právě znali jakože dříve, popřípadě vycházely aspoň jako na net, ještě než to celý album vyšlo, ty japonské verze těch korejských jich vydaných písniček. No ale právě ty dvě albumovky, které jsou tam jediný nový, tak prostě měli být až v rámci toho alba, ale najednou, tak dobrý týden zpátky, si tak tady uklizím prostě v pokoji a skočím na Apple Music upozornění, že to vyšlo. A si říkám, co? Bo mě to zarazilo, jestli to prostě digitálně všechno vyšlo dřív než celý to album fyzicky. Tak jsem si to prostě jako pustil, bylo to fajn, ale jak jsi říkala, nejvíc si pouštím asi All In, ty dvě písničky jsem si pustil asi fakt dvakrát a spíš si třeba jdu ty japonské verze. Těch, ne Guts Menu, ale jenom Backdoor, a k tomu se teďka hezky dostanu, proč ne Guts Menu. Jako možná tam hraje roli to, jak jsem právě třeba dal příklad, když jsme tady měli sáhodlový speciál o NCT, že je podstatný, kdy ta jazyková verze vyjde, a jak jsem třeba u Chain zmínil, že mně přišlo, že to vyšlo relativně brzo, ta korejská verze po té japonské, tak ono to oproti tomuhle tomu nebylo vůbec brzo, tam ten rozpětí bylo mnohem další. Tady hol já mám ještě to, že jsem z toho Guts Menu korejský tolik fakt ještě nestihl zažít tak nějak pořádně, že to je pro mě furt ještě čerstvý, Backdoor to úplně. No ale co mě vyloženě sere na Guts Menu, že jak tam má Felix Tuča z 5 Star Michelin, tak v japonštině je to 5 Star Iron Man, a já nemám rád Iron Mana.
takže on už to tam je, on, když tam byl teda někdokoliv jiný, tak já jsem s ním v pohodě, ale já prostě nemám Ironmana. A já říkám, co? A prostě na takový detail, který ještě tomu v angličtině, jako on se těch japonských verzí často právě věcí, aby to dobře znělo, takže to není, že by to spíš byla jako korejská verze hozená do japonské, ale že to je hodně taková japonská verze s hodně velkou dávkou prostě angličtiny kolikrát. A když tam ta část už v původním originále byla anglicky, tak proč vlastně dělají jinak anglicky? Takže já z menu si vyloženě pouštím fakt jenom korejsky a na japonskou seru. Co se týče Backdoor, tak tu mám rád tak nějak stejně, jako nejprve to bylo takový hodně nezvyklý tím, jak prostě se mi ještě nestihla ohrát ta korejská, ale už to nějak vyladilo a pouštím si obě dvě. No a k písničkám Slump a Top se dostaneme, protože teďka chci zase tady dát slovo Vicky. No a co se ti teda líbí na All In? Klipově nebo... Klipově já jsem si jako popravdě ten klip nepouštěla. Já jsem si pustila jenom tu písničku. A to se mi tam nejvíc líbí, ta část, jak prostě nějaká buchtička tam mluví. V té televizi, jo. No, a potom... Já vlastně neviděla ten klip, jo, ona tam mluví v televizi. Sorry, to musím jako dohnat, ale prostě teďka jsem na to neměla úplně prostor. Mm-hmm. A jak tam vlastně mluví ta buchta a potom to prostě završí Hyunjin. Tak ta část, tak to se mi strašně líbí. A ta mě úplně zaujala. A pouštím si to furt dokola, pořád dokola a je to takový rychlý, prostě úplně to zasazuje do těch písniček, které prostě já mám ráda. Mm-hmm. Takže asi tak, no. Mně tam přijde strašně hustý to, jako celkové Stray Kids jako skupina jsou udělaná, že tam je hodně rapperů, že to není třeba, když to vezmeme tady příklad, jako taky hodně populární v současné době 80s, kde tam v podstatě je 8, ale rapují 2. Tak tady je to vyloženě, že těch rapperů je víc a vlastně samotný Bang Chan, byť je teda jako tady spíše vokál, tak ve Freerače jo, nebyl tam ten jeho rap jako tak silný jako, a teď já právě umím ty jména z Freerači a ne úplně ze Stray Kids, takže Jaywana a Spearbyho. Takže Changbin a Han. takže jako to uznávám, ale on v podstatě jako tam nějak rapoval, no a v téhle té písničce, krom toho, že vlastně i Felix tady má mnohem víc části než jako v korejské diskografii, kde tam má takovej ten jeho chraplak, že tam prostě přijde s tím svým hlasem. Já myslím, ten jeho hlasek strašně líbí. A že tam prostě přijde vždycky tak hezky zaduní do té písničky, tak tady jako konečně nechává i rapovat, což je jako zajímavý vzhledem k tomu, že já nevím, jestli on měl nějaký důvod nějak umět japonsky, vzhledem k tomu, že on přišel do Koreje, že ani korejsky neumí. A pochybuji, že by teda uměl jako japonsky. No ale ta písnička, jaka přesně netrefím to pořadí, ale v podstatě ono to začne a že tam jde vlastně všech pět rapperů, tam jde po sobě. Tam máš jak vlastně Spearbyho, Changbina, máš tam Jaywana, teda Hana, máš tam Felixe, pak vím, že tam máš Hyunjina, to je jeden taky z černů, který už jsem se relativně naučil, kromě Freerači a Felixe. No a pak, já nevím, tyhle ty čtyři přesně nevím, jakým jsou pořadí, ale pak je tam vlastně i Bang Chan. A mi to přišlo jako, že v jaké písničce máš, takhle jako titulní písničce, nebudu prostě nějakou albumovku a nebo nic takového, ale že by fakt jako šinti repeři takhle jeli jednu repovou pasáž za sebou, že to není, že prostě by tam byly vokálové a pak tam naskočili prostě repeři s tím svým takovým, jak to říct, ozvláštním té písničky, nebo naopak, že by tam prostě to začal klidně rapem, ale pak by tam byly hozený vokály, tady to vyloženě jde jedno vedle druhý, prostě se tam všichni rapeři prostřídají a až pak se tam teprve zpívá, já nevím, jestli to třeba po první minutě, já nevím přesně, jako je to fakt docela úsek, protože každý z nich fakt má jako nějakou docela, ne nějaký malý štěk, ale docela velkou část a přišlo mi to fakt jako i na Stray Kids hodně takový experimentální a nečekaný. A tomu klipu, tak ty to nedoceníš, ale jako je tam fakt hodně cool věcí, že ku příkladu, jak jsem právě zmiňoval u God's Menu, že tam právě tak hezky je nastřílil do toho klipu, do toho tu a pak Backdoor vlastně je odklepává Felix, že v podstatě v tom druhém dropu, tak tam je, nebo před tím referenem, tak on zaklepe na ty dveře a oni zmizí. Tak tady je to něco podobného, že ani nemizí, ani vlastně naskakují, ale jsou tam místní člení zrcadlově udělané, jsou tam vlastně na jedné scéně udělaný vlastně jejich kopie, když kloní a jedni jedou ve slow motionu a druhý jedou na speed rampu, že to prostě se zrychluje, což je strašně cool. Pak tam teda samozřejmě taky taková podobná část s Changbinem, ať teda používám správně jméno, že takhle jako tam tak naskočí k němu do kruhu v té jeho části a jako jo, strašně hodně mi to prostě přijde. Jak jsem právě povídal, že by nemám rád nějaký takový ty koncepty na pokračování a tady u tohohle z toho jejich
korejského prvního plnohodnotného alba a následně rozšířeného alba. Mně to přijde, kdyby ty písničky fakt na sebe navazovaly, že to je v podstatě jak bod A a bod B a hezky se to tak prostě prolíná a navzájem se to na sebe odkazuje, tak tohle to bude to teda japonský, mi to přijde, jak kdyby to vzali a hodili to přesně mezi ty dvě písničky, to je, neříkám jako, že tam jako vidím nějakou paralelu prostě nějakého děje a podobně, to ne, ale prostě zpracováním tím videoklipem rozhodně i hudebně, jak je to takový všechno ulítli, že když to třeba porovnáme z jejich původně jako diskografii ještě před klik, když prostě měli třeba tam písničku, která není titulní, ale Voices nebo i něco jiného, IMU, takový, nechci říct emo styl, ale takový hlubší, vážnější, tak tady tohle to, co mají vlastně to God's Menu, Backdoor a teď to All In, je takový strašně trlý, že si chtějí užívat a prostě takový, jak když party styl a strašně to právě do toho sedí, jak to tak hezky jako tak nějak se, nevím, jestli spojuje nebo zacykluje, nebo jak to nazvat, prostě jsem z toho spokojený, ale by se mi... Jako ne dějově, ale tou tvorbou, no, jakože to je fakt takový, jasně. Hezky to jde ruku v ruce, i že vlastně na tomhle tom mini albu jsou jenom tyhle ty dvě písničky v té japonštině k tomu udělaný, k tomu All In, a nejsou tam třeba, že by tam hodili, já nevím, třeba jako udělali z nějakého důvodu k tomu Double Knot a Levanter udělali My Pace, tak kdyby tady k tomhle tomu prostě udělali, já nevím, District 9 japonské, nebo jestli takový, že to vyloženě chtějí udělat takhle jako uceleně hezky. No a teďka nevím, jestli tam je ještě něco takového cool, co bych chtěl jako změnit, jako je tam určitě spousta hustých částí, co se takhle hrajou v tom klipu. A pěvecky, tyjo, jako jo, jak jsem právě zmiňoval, tak u Stray Kids by třeba já ty jména tolik nevím, tak oproti třeba, jak jsme tady zmiňovali Monster X, zde vyloženě, abych, když bych to poslechl, tak nespojím žádnou tu část někoho s nějakou tváří, že vyloženě, kdybych mi ukázala ty fotky, tak já ti řeknu, aha, tak tohle zpívá tenhle ten. Tak tady to vyloženě by neznamená, tak jako bych byl schopen říct, jako, že když bych viděl obrázek a po tím jméno, tak bych řekl, jo, tak počkej, tenhle z té písničce to byla ta stejný člověk, který tu dělal v téhle písničce, takže to bude tam vlastně, že bych to tady byl schopen jako pospojovat, no. Mm-hmm. Což mi přijde právě u Stray Kids takový, byť jich bylo původně 9, kde to taky fungovalo, a teď, když je teda 8, tak logicky to stále funguje, že na to, jak to člověk takový početnější, to třeba není jako Big Bang, který bylo 5 a podobně, tak tam každý tak nějak jakože je něčím ikonický tím svým hlasem. Jo, to je asi pravda, no. Hlavně mně přijde u Stray Kids, že pokaždé, když prostě vydají nějakou písničku, takže jako by to u mě přečilo tu minulou, chápu, co tím myslím. Jako, že vždycky prostě přijdou s něčím, co nečekám. Mm-hmm. Víš? Jasný. A jako fakt úplně napříč celou diskografii jako, ti to přijde? To asi jako přeháním, ale spíš mi přijde, že fakt přijdou s něčím jako novým. Mm-hmm. Jako jo, asi chápu, jak to myslíš, no. Ono to taky asi možná si drží to, že vyloženě, když takhle rozdělovali tu svou diskografii právě do nějakých těch částí, že bylo prostě to vždycky I a takový to prostě nějaký počátek, mm-hmm. Pak když v podstatě měli tu klí, tak neřešme teda nějakou nález nějakého příběhu, protože ty příběhy nemám rád, ale hudebně se to strašně od sebe lišilo, že prostě ta klí série byla taková hodně EDM, žánrově laděná, že to v podstatě bylo takový hodně experimentální na K-pop skupinu. Ten jejich počátek měl taky jakousi svou prostě tvář, jak jsem tady zmiňoval, tohle se takový zase trhlý, že v podstatě, že se to člověk hezky tak nějak vybere, jako co by se mu mohlo z něčeho zalíbit a že to vyloženě nemusí být, já nevím, když bych řekl třeba BTS, to mně přijde, že BTS jdou ty svoje trilogie, tak vždycky v té trilogii ta písnička taková, jakože z těch tří jsou si vždycky tak nějak podobný zase těm jiným třem, jakože to uskupení těch písniček, že jedno je třeba takový přeslazený, jedno je pak zase takový vážný, jedno je prostě takovej hype song prostě do party a to pak sami mají právě v té další trilogii, že to v podstatě udělají na novo, akorát to jinak pojmenují a trošku prostě okoření do jiného ne žánru, ale tváře, nebo jak to podat, no. Chápu, no. To mi právě přijde, že tady není, no, že fakt přijdou s něčím jako právě úplně jinačím než to, co bylo předtím. A to se mi na nich asi hlavně líbí, no. A hlavně to, že právě v Tridača je ta partička, která vlastně, že to vyloženě si tvoří oni sami jako ta skupina, že to není, že by jim ta agentura to házela a že jasně, oni se na tom stojí sami za sebou, takže to je určitě strašně super a musí se to nechat ocenit. No a abychom teda už to uzavřeli, jak jsem zmínil těma dvěma písničkama Top a Slump, tak tyhle ty vlastně vyšly, jak jsem tady zmiňoval, jak korejsky, anglicky, tak i japonsky v rámci toho anime. A co se ti z toho líbí nejvíc? Ono to vyšlo, nevím, jestli vyloženě ve stejný den nebo takřka po sobě, v podstatě já to vnímám, že to vyšlo tak nějak v jednom celku. Já mám taky pocit, že to vyšlo najednou jako. No a která se ti teda líbí z těch verzí nejvíc? Anglická. Tak? Jo. Já jsem říkala, že většinou prosím, že anglická verze,
tak že jí mám radši, protože prostě se naučím fakt slovo od slova a můžu jít prostě s nima a to je pro mě jakoby pohodlnější, že jasný. Ale třeba z tady těch dvou písniček, tak to se mi víc líbí top. Nevím proč, ale nějak mě prostě zaujala víc, mám ji dokonce jako i staženou a to slám vůbec nemám. Já právě jsem taky si nepřepouštěl to top, ale pak když se mi to slám právě tam přehrálo jako hned poté, tak jsem to ani nechal hrát a jsem si jako oblíbil, co bych ní řekl, já třeba si ty jazykové verze, tady jsem právě neměl tak nějak možnost si jednu jazykovou verzi ohrát a pak přejít na tu druhou, když to vyšlo všechno tak nějak souběžně v jeden moment. A byť já třeba vedu teorii, že je blbý, když vyjde ta písnička souběžně ve dvoujazykových verzi, že prostě jedna jazyková verze zastíní druhou, tak vzhledem tomu, že tohle to nebyla třeba jako, jak jsme tady právě rozebírali u Regular, u NCT, Illichill, anglickou a korejskou, tak tady, když to nebyla titulní písnička, kterou by propagovali, tak je mi to v podstatě fuk a říkám si jako, asi proč ne, jako tady nemá důvod, že by jedno z toho zastíňovalo to druhý a tak nějak to beru, že fakt si to pouštím úplně náhodně, že jenom si pustím to a po druhé to a pak zase to, ale u toho slam bych řekl, mně to strašně přišlo, jak mají BTS Boy in Love, že mají korejský, kde má vy prostě svůj chraplavý hlas, pak mají japonský, kde ho má takovej ještě víc, jak to říct, ještě víc chraplavý, takový ještě přidrznej, a pak mají čínskou verzi, a jestli člověk o čínské verzi Boy in Love myslí, co chce, že to je trošku možná divný a je to vlastně jediná čínská písnička BTS, tak tam ten chlapák má vyloženě, bych řekl, fakt až hodně digitálně upravené, že to vyloženě není reálně jeho možný hlas, že by takhle chraplal. Tak tady mě naopak přijde, že v tom slump, nevím teda, či to je čas, aby to řekl to jméno, ale je tam čas, že vyloženě jeden z těch zpěváků je vyloženě na vysokou notu, hodně vysoko a v každém tom jazyce mě to přijde, že to je výš a výš a výš, že v podstatě v jedné to je takový jako v pohodě, jako vysoký, říkám si jako asi teda v Koreji tam u těch kluků není tak jako ojedinělý, že by takhle hezky vysoce zpívali, jakože to není myšleno, že by prostě byli vykastrovaní, ale že holce na to vycvičení. A pak ta další jazykové verzi je to ještě víc a pak já si říkám, tyhle to už vyloženě skoro jak píští, takže to mě tak jako u toho napadlo takový, že to je zajímavý, že když takhle třeba pustím fakt všechny tři za sebou, tak mi to přijde, že by to fakt vždycky šlo o tu tóninu, víš. No a upřímně nevím, já ty písničky podobně jako ty jazykové verze vnímám tak, že si je použím tak nějak náhodně, tak nějak beru, že když si pustím slump, tak si pustím top a když si pustím top, tak si pustím slump, no. Jasně, no. Takže to asi tak. To asi radši jako pustím top. A mě jsem zjistila, že už mám prostě tolik písniček, že už jsem třeba strašně moc ostatních, jako jsem už dlouho neslyšela. Víš, že prostě poslouchám si písničky, jedou mi tam nějak tak random a teďka prostě přijde na nějakou písničku a já si říkám, hej, prostě co to je, to jsem mega dlouho neslyšela, ne? Už se v tom jako začínám ztrácet, no. Tohle to tady bylo takové menší Vikino okénko o tom, jak poslouchá písničky a jak se v tom ztrácí. A tím teda to nějak asi uzavřeme, protože už tomu není moc co dodat. Žádné otázky nebyly. A možná to je i tím, že v podstatě jsme ten díl nahráli relativně brzo, takže nemáme na co odpovídat a ani žádný pořádný komentář, který bychom ocenili, tam není. V dalším díle můžeme tak nějak nalákat, že si probereme třetí single Treasure určitě a diskografii, jak já rád říkám, Kejda neboli KDA, následně Temenův návrat a po dlouhé době se nám ještě vrátí na scénu Junsu z JYJ nebo z původního Dongbang Shinky. A jestli tam bude ještě něco jiného, to uvidíme, ale tohle je jistota, na kterou se můžete těšit. Takže já se s vámi loučím. Já taky, mějte se krásně. A čau. Čau.